Oh shit, slasher! Kam přestaň šustit? Můžeš přestat šustit? Hej, kam já vůbec nevím, kde jsem, kde to jsem, Survive Night? Zdrhej, on je tady, už je tady. Ty vole! Tak jo. Story is... Kurva, fix, já to nechci hrát, kámo. Survive the Night, kámo. Jo, dělej. No, událost. Dělej, už jste tady měli být 4 minuty, ty magore. Já napíšu. Přežij noc, událost. Jo, už jsi tady bukny, že, kámo, takže dáme pana Somovira, dneska jsme tady u Survive the Night, jdeme přežívat noc. A je tady, ano, a je tady se mnou tento bukna. Počkej, teďka jak hra vypovídá, tak hej, asi... Jak se to hraje, Vašku? No, musíš přežít noc. Kámo, co to je za sound efekty? Tady běžím. Adam, jsi tady. No, já jsem Santa. Tak jo, takže Adam... Já tě vidím, kámo. Co to je za zvuky? V pohodě, já tady lezu na nějaký kontejner jakýsi. Já tě vidím, já tě spektatuju, kámo. Tak si spektatuj. Běžíme lidičky po schodech nahoru, přede mnou je týpek, želvy ninja má co jsem to řekl? Železe a teďka. Kámo, co to je za zvuky? Co to je? Umírá, jo, myslíš, že tohle vydává člověk, když umírá? A tohle není Adam, jo, on mě spektatuje, tady to Boris není Adam. Já se tady schovám do boxu s týpkem. Oh shit, slasher, vřízkot, slasher! Kam ty jsi mrtvý? Nejsem, slasher Discord, ježiš, já žiju, kámo. Já krvácím, no. A už zaučil. Tak určitě. Kam přestaň šustit? Můžeš přestat šustit? Podávno. Tak tady to třeba vystřihneš, jako že ty nudný části, jo? Jo, okej. Survive... No, co děláš? No, prosím, můžeš tam přestat dělat ty věci, to potom to video nemá smysl. Takže lidi, my teďka tady jdeme... On vůbec neví, co mluví, lidi. Jo, a teďka toto bude, a teďka to začne. No. Jdeme na věc, jdeme se bát. Lidi, jdeme přežívat první noc. Hej, kam já vůbec nevím, kde to jsem, Survive Night? Kamo, kde to jsem? Lights out, Adame, pojď, Adame, pojď za mnou, jdeme se ukryt. Kelly, to je ten youtuber Kelly. Jo, okej. Run. Co to děláš za zvuky? Jak můžeš to přestat dělat? Tak kam to... Co? Když jsme šli k němu, ty debile? Ne, tam je dole. On je tam dole. Kam, proč jsme šli k němu? Ježišmarja, zdrhej, on je tady, už je tady. Zdrhej. Ty vole, slasher. My jsme šli proti němu. Ježišmarja, Ježiši Kriste. Já žiju, ale jsem hodně v hajzlu. A oni nahání ten týpek, já jsem asi mrtvej. Jenže ten, kam mě zabil, no tak to fakt nejde. Ale to jsem slyšel trošku. Oh no. No tak já jsem mrzlý. Ty jsi zahřval. Tak určitě. Lidičky, jdeme si střihnout do další hry, jo, takže střih. Adame, pojď sem. Pojďme se, kam ty jsi furt ty skříni? No. Ukáž? Ale kam se to dala, bude asi 5 sekund, než to ty dobrý. Ale proč mám takový jako pohled, jako že se točí svět? Co jsi dal ty skříni nějaký prášek? Ale kámo, jdeme hrát, kámo. A jdeme teďka fakt jako scary atmosféru, jo? Takže lidičky, já jdu kempovat.
Takže jo lidi, takže právě se přesouváme do... Lidičky, řeknu scary story. Dneska jdeme roundovat. Ale dneska to nebude obyčejný. Dneska je to tady Vašek a ten nás zabije všechny, protože udělá přístřel a bude nutný. Tak určitě. Takže jo lidi, takže jdeme se tady poschovávat a jdeme, pojď za mnou, jdeme. Jdeme, pojď. Kámo, jak se používá kamerka? Pojď. Dělej. Kámo, Cibor. No pojď. Komu, proč to máš návodí toho přilákat, co to máš za satelit? Proč to děláš, ty zvuky? Pojďme sem. Zalezme si. Ty vole, teď ho posereme, ty vole. Pojď se tady schovat. Kamu, co to mám? Ty debil. Mě ho přilákal. Kamu, co to je za zvuky, ta moje věc? Co to mám na zádech? Pomoc. Já sypnu, já tady defexit. On tady je? Už dobrý. Ne, to není dobrý. Adme, pojď. To není dobrý. Pojď ke mně. Zdaleka není dobrý. Adme, pojď ke mně, tam jsem za tebou. Pojď tady. Připrav se, ty zemřeš. Komu, co to děláš za zvuky s tou tvojí pánví? Jdeme zprávu. Vašku, schovej se. Schovej. Zavři dveře. Kámo, schovej se tady. Kamu, co si to bliká? Blikačka zase debilní. Jdem. Blikačka. Tam. Blikačka. Blikačka. Tu blikáme. Já slyším zbrojnoše, kde za náma. Zbrojnoš. Pojď. Co se děje? Zbrojnoš. Dáme, vole. Tady je boxík. Od Lego Friend. Boxík. Boxík. Jdeme. Co to máš za blikačku na zádech? Blíží se. Tady, blíží se, vypni to Ečkem. Já můžu vypnout to. Vypni to Ečkem, Ečko, vypni to gear. Co se tam máš na zádech, kámo? Vypni to, co to máš na zádech. Ne. Jo. Ne, otevři. Jsi v prdeli, kamarád. Otevři mi dveře. Otevři. Blikačka. Daj mě. Tady. Drej. Baldix Basics. Komu to bliká úplně červeně? Blikák. Blíčačka. Já jsem mrtvej, kámo. Kurva! Do prdele! Já tu